13. komnata už je 5. A tenhle projekt vznikl i díky finanční podpoře z Královéhradeckého kraje. Takže za to moc děkujeme. Jsme rádi, že jsme moc rádi, že kraj přispívá na takovéhle aktivity. My se snažíme dělat tyhle besedy nejenom pro osoby se zkušeností a jejich blízké, ale i pro širší veřejnost nebo obecně prostě pro lidi, kteří se zajímají o to, co se vlastně děje. A já musím říct, že jsem docela ráda, že v poslední době vnímám, že o duševním zdraví se začíná čím dál tím víc mluvit. Dokonce jsem zaznamenala i v nějaké reklamě, že tam mluvili o tom, že když je člověk hodně ve stresu, takže to má říct a má to řešit a má se zajímat o své duševní zdraví. Takže to mě, co by člověka se zkušeností fakt jako potěšilo, že opravdu jako i ty mainstreamové média už trošku jako reflektujou, že prostě ne každý člověk je jako úplně v poho. Tak a dnešní beseda se bude zabývat bipolárkou, takže já vám zpočátku řeknu pár nějakých základních informací, ale nebudu to nějak jako prodlužovat, protože si myslím, že ty teoretické úvody nejsou jako dvakrát zajímavý. Je to spíš jenom tak, aby jsme se všichni trošku jako naladili a pak tady budeme společně zpovídat naší hostku, kterou posléze představím. Tak, bipolárně afektivní porucha, známá taky jako bipolární porucha nebo maniakální deprese, byla dříve označovaná jako maniodepresivní psychóza. Už z toho názvu je vám asi jasné, že se jedná opravdu o závažné duševní onemocnění. Mezi širší veřejností si myslím, že je hodně jako rozšířená ta informace, že dochází k střídání fází mánie a deprese. Tyhle období se mohou střídat nejenom v rámci nějakých dnů, týdnů, měsíců, ale v některých případech dokonce i v rozmezí hodin. Čili je to velmi podobný třeba hraniční poruše osobnosti. Dochází i k takzvanému bezpříznakovému období, to znamená, že vlastně ani mánie, ani deprese nejsou v té jako nejaktivnější fázi. To znamená, že na člověku, který se potýká s tímto onemocněním, tak třeba vůbec jako nemusíte poznat, že má nějaký trable. No, a je to vlastně taková nějaká jako zastabilizovaná forma, jak to říct. Zkrátka, ten člověk, který se potýká s tímto onemocněním, tak je kompenzovaný, je stabilní, takže nedochází k těm velkým výkyvům. I u této poruchy samozřejmě může docházet i k pokusům o sebevraždu. Různé zdroje uvádí různé procentuální, různá čísla, různá procenta, takže já jsem zvolila to, který se mě objevovalo nejčastěji, a to je 55%. 55% z jedinců, kteří se léčí s tímto onemocněním, tak došlo k nějakému pokusu o sebevraždu, a to ať už v období deprese, tak i v období mánie. Pro spoustu lidí je představa, že vlastně jenom v té depresi může dojít jako i k takovému krajnímu nějakému vyústění toho duševního stavu, ale není tomu tak, může k tomu fakt dojít i v období mánie. Téměř u 25% nemocných došlo opravdu jako k tomu, že se jim ten pokus povedl. A bohužel prostě už to nepřežili. Onemocnění postihuje 1 až 2% populace a začíná se projevovat nejčastěji okolo 15. roku života, později pak mezi 25 až 30 lety, ale samozřejmě může se projevit i daleko později. A to souvisí vlastně i s tím, co je vlastně příčinou vzniku tohoto onemocnění. Doposud vlastně není přesně jasné, co je tím původcem. Z velké části samozřejmě tam jsou nějaké genetické predispozice. U spousty pacientů v rodinné anamnéze přišli na to, že zkrátka tohle onemocnění se tam už jako někdy v minulosti objevilo, takže genetika je jasná, ale u některých jedinců vlastně došlo k propuknutí třeba po nějakém traumatickém zážitku anebo po období nějakého jako extrémního stresu.
A nebo, no, což je vlastně nějaké jako trauma, že? Nejdřív to vypadá jako laktační psychóza a pak vlastně jako se zjistí, že to je tohle onemocnění. No. Tak, když jsem mluvila o tom střídání těch fází deprese, mánie, tak jenom v krátkosti deprese se projevuje nějakou sklíčeností, nezájmem, stavy smutku, nadměrná až jako nepřirozená únava, pocity beznaděje, pocity viny, lítosti, osamělosti a často teda i myšlenky na nežití. Mánie, ta se zase jako, ta klasická mánie se zase projevuje jako euforickými stavy, který už nejsou až tak jako úplně dobrá nálada, ale je to fakt jako nepřirozená euforie, jako bujará nálada, až pocity nějakého třeba velikářství, jo? Že ty lidi, kteří jako standardně třeba ani nemají příliš vysoké sebevědomí, tak najednou v tomhle období jako jsou si sebou hrozně jistý a prostě všechno dokážu a všechno dám. Nemají tolik potřebu spánku, takže fakt jako třeba ani nespí. Znám pár lidí, nebo v minulosti jsem se setkala s pár lidmi, kteří se potýkali s tímto onemocněním a slyšela jsem od nich, že třeba 3 dny nespali. Takže jako fakt to jako pro ten organismus není úplně OK. Ale jsou tam i jako sklony k výbušnosti. Ty lidi jsou celkově velmi často jako dost zrychlení, ať už v myšlení, v řeči, nebo i v pohybu, že jsou takový prostě, máte pocit, že jsou jako naspídovaný, jo? Jak kdyby prostě na něčem frčeli, že se jako možná i něco šlehli, ale je to zkrátka prostě důsledek toho stavu aktuálního. Velký riziko je tam zneužití alkoholu, léčiv, a to je velký problém, samovolné vysazení léku. Protože člověk ve chvíli, kdy vlastně přechází z té fáze deprese a jde do té hypománie nebo do té mánie jako takový, tak má najednou pocit, že je jako zdravej a tím pádem vlastně ty léky nepotřebuje a třeba ty lidi přestanou chodit i na terapii. Stává se to. Neříkám, že úplně u každého, ale tahle rizika tady prostě existují a není to dobrý. Proto je potřeba to řešit. S mánií je spojená i hypománie, což je v podstatě jenom taková jako, ne ten manický stav, ta euforie, ale je to jako taková lepší dobrá nálada. Ale taky, už tam prostě vzniká jako nějaké nebezpečí a už vlastně se tam může člověk dotýkat jako těch věcí, které jsem tady zmiňovala, že nepotřebuje tolik spát, že se mu zvýší sebevědomí naprosto jako bez příčiny. A pokud jde pak o fázi, kdy přichází silná mánie, tak ta je zase spojená třeba i se vznikem nějakých halucinací nebo bludů. Samozřejmě mám taky takový vedro. Ale je to rozhodně příjemnější než venku. Tak já vždycky říkám, že jako lidi nejsme stejní a stejně tak je tomu u diagnóz. To, že mám s někým stejnou diagnózu, ještě neznamená, že máme stejné projevy a že jsme je přes kopírák. U bipolární poruchy tomu není jinak, nehledě k tomu, že se vlastně rozděluje na jakési typy. Ten první typ, to je přesně ten takový jako učebnicový, který všichni znají, nebo spousta lidí zná. V němž jsou právě plně rozvinuté jak deprese, tak mánie. Takže vlastně třeba i pro lékaře je poměrně snadné nebo rozhodně snazší odhalit tu diagnózu, správně pacienta diagnostikovat, medikovat a tak dále. Druhý typ je v tomhle směru daleko složitější, protože tam ta mánie vlastně není úplně manifestovaná. Dochází tam spíš jako k nějaký jako hypománii, ale nemusí třeba ani k tomu. Spíš ten člověk má problémy s depresemi, které bývají až jako chronický. Tím pádem vlastně je to i pro odborníky těžší na diagnostiku jako takovou. No a pak je ještě nějaká cyklotymie, což je krátkodobá nestálost nálady. Tady se vlastně jedná o to, že ani deprese, ani mánie nejsou tak rozvinuté, tudíž možná trvá i jako díl, než se ten pacient správně diagnostikuje.
i když vlastně ten typ jako není typická bipolárně afektivní porucha, tak ale už spadá vlastně do toho spektra těch bipolárních onemocnění. Zapomněla jsem říct, že bipolárně afektivní porucha se velmi často projevuje v kombinaci s dalšími poruchami a nejčastěji to bývá hraniční porucha osobnosti, která je tomu velmi podobná právě co se týká vlastně nestálosti těch nálad a třeba i nějakých jako hypomanických stavů a depresí. Co se týká léčby, tak já mám teda psychofarmaka na prvním místě, ale já nejsem jako úplně typickou faninkou léků. Ale zase jsem přesvědčená o tom, že léky dělají 30% léčby, člověk je potřebuje, aby se nějak zastabilizoval, aby pak na sobě mohl dál pracovat. V mnoha případech ti lidé musí ty léky užívat celoživotně, ale mám takový pocit, že v posledních letech začíná být trendem to, aby se vlastně jako, aby na sobě člověk pracoval v jiných směrech, aby se ta medikace mohla nějakým způsobem snižovat a třeba postupem času i vysadit s tím, že vlastně ten člověk zůstane kompenzovaný i bez medikace. Velmi důležitá, stejně jako u mnoha jiných poruch, je psychoterapie. Tady si myslím, že je hodně důležitý najít si správného psychoterapeuta se správným psychoterapeutickým přístupem, protože těch směrů, jak jistě víte, je dneska několik, ne každému vyhovuje totéž, takže je potřeba hledat a myslím si, že s terapeutem je potřeba navázat opravdu jako blízký vztah, mít tam nějakou důvěru a pak ta terapie může být fakt jako přínosem a může být růstová. Velmi důležitá je psychoedukace pacienta, zvláště při tomto onemocnění, kdy, jak jsem zmiňovala, při té hypománii nebo při těch manických stavech, tak může dojít k samovolnému vysazení léku. Je důležitý, aby lékař svého pacienta informoval o tomhle a vlastně mu vysvětlil, že prostě k tomuhle může dojít, ale není to žádoucí. Důležitý je také, aby vlastně ten lékař s pacientem probral veškerý rizika, veškerá úskalí, všechno, co se jako může dít. Tady je fakt jako myslím si, velká potřeba toho, aby ten lékař byl dostatečně empatický a snažil se fakt jako toho pacienta seznámit s tím, co ho třeba může potkat nebo co se s ním v danou chvíli děje. Velmi důležité je také dodržování léčebného plánu. To znamená držet si třeba nějaký režim, pravidelně navštěvovat terapeuta, pravidelně chodit k lékaři, brát ty léky tak, jak člověk má. V neposlední řadě jedním ze způsobů léčebných jsou vlastně elektrošoky. Já se přiznám, že jako zrovna s tímhle mám trošku problém, protože co jsem zjišťovala, tak do dneška vlastně nebyly ani potvrzený, ale ani vyvrácený nějaký pozitivní dopady elektrošoků na jedince. Taky se k tomu nepřistupuje jako, že by každý člověk, který má nějakou jako psychiatrickou diagnózu, že by šel hnedka na elektrošoky. To si myslím, že je taky důležitý říct, protože spousta lidí, kteří se moc neorientují v tom oboru, tak mají pocit, že každý, kdo navštěvuje psychologa nebo psychiatra, tak určitě musí jít na elektrošoky, není to tak. Já třeba při své hospitalizaci tak jsem se dozvěděla o tom, že vlastně nové elektrošoky se posílají jenom pacienti, u kterých selhala jakákoliv jiná léčba. Kde už prostě nejsou jiný východiska, tak se holt zkouší tohle. Někomu to pomůže, někomu vůbec, jo? Takže proto jsem mluvila o tom, že vlastně není úplně jasný jako ten přínos, jestli to je dobrý nebo to není dobrý, je to prostě člověk od člověka. A třeba paní doktorka Šimanská právě tvrdí o tomhle, že vlastně to urychlí, nebo vlastně to odvrátí takový to trápení toho člověka v té depresi. Jo, že vlastně ty léky přijdou až nějak trošičku po 3 týdnech, nejlépe po 6 týdnech, ale když to ty elektrošoky dokážou zabrat třeba po 2, po 3. A hlavně už je to úplně jiné, než to bylo vidět třeba v přeletu nad Pukačím hnízdem. No, lidi jsou pod narkózou a je to jenom slaboučká narkóza a už se tam nepouští tolik toho proudu. Jako určitě se to posouvá, děkuji za dodatek.
ale taky no, já jsem se setkala jako i s člověkem, který prostě na to byl a fakt nepomohl, jako sám řekl, prostě nic. Že mu potom bylo akorát blbě. Já s většinou jsem se setkala, že to zabralo. Teďka při poslední hospitalizaci nás tam bylo několik, který neměli už jiný východisko, že se to furt nezlepšovalo. A já jsem taky k tomu byla jako skeptická, jako tak nějak. Ale vlastně si myslím, že mi nepomohlo až to, protože ty léky, ale asi i v minulosti mě nikdy moc nezabíraly jako farmaka na depresi. Ani jsem je úplně nepotřebovala, teďka jo, a nic se nedělo strašně dlouhou dobu a tohle jako pomohlo. Tak to jsem ráda, že to slyším, no, jako, že jako to trošku jako to muselo i věřit, nevím jako jestli, ale jako bylo nás tam víc, který jsme byli takový beznadějný a vlastně tato terapie jako pomohla. No. Pardon. Tak. Ruku v ruce takřka s nějakým duševním onemocněním jde i to, že se projevuje častěji u lidí, kteří mají buď vysokou inteligenci, nebo jsou jako velmi kreativní a nadaní. Mně přišlo, že by bylo docela fajn jako zmínit pár jako osobností, které se potýkaly právě s tímto onemocněním. Je to třeba současná zpěvačka, herečka Selena Gomez, byl to Abraham Lincoln, americký prezident. A třeba u nás jedním z nejznámějších herců, který se potýkali právě s tímto onemocněním, byl Miloš Kopecký. Já jsem kdysi o něm četla knížku, na který se podílela, tuším, jeho dcera s bývalou manželkou. A ty tam mluvili o tom, že on měl fakt jako stavy, kdy nedokázal stát z postele. A jediný, co ho vlastně jako přinutilo, tak když měl hrát představení, tak on se fakt jako hecnul, došel na to pódium, tam odehrál to představení, ale pak slezl z pódia a museli ho domů odvízt, protože on už nebyl schopný ani mluvit, ani chodit, nic. Takže to jsou jako hodně nepříjemné stavy. Dalšími pak byl Petr Mook, Beethoven, Edgar Allan Poe nebo Napoleon Bonaparte. To je taková jako vsuvka. A téma, který já mám asi nejradši, kde hledat pomoc. Tak pokud můžu doporučit, tak určitě web nevypustduši.cz. Ten bych doporučila lidem, kteří nejsou jako v nějaké akutní fázi, ale najdou tam pár nějakých jako informací, najdou tam třeba i možnost na nějaký online psychoterapie. Případně, když už je jako hůř, tak tam je spousty kontaktů na krizové linky, prakticky pro všechny kraje. No, prostě, to je no. Jo. Zařadím příště. Národní ústav duševního zdraví, tam se taky vlastně člověk může dozvědět spoustu důležitých věcí. Péče o duševní zdraví, ta vlastně má taky svoje webové stránky, takže člověk, který buď sám na sebe pociťuje, že má nějaké problémy, nebo má to podezření u někoho sobě blízkého, tak může kouknout na tyhle weby a případně se pak třeba obrátit na nějakého specialistu, nebo tam zavolat, poradit se a tak dále. Pro nějaké jako krizovější momenty, tak já vždycky doporučuji mobilní aplikaci Nepanikař, kterou lze zdarma stáhnout buď z Apple Store nebo z Google Play. Ta aplikace je vhodná nejenom pro lidi, když mají momentální úzkostný stav, myšlenky na sebevraždu, ale jsou tam jako různé možnosti využití. A musím říct, že mě samotný ta aplikace jako několikrát dost pomohla. A pak, když už je jako fakt průšvih, tak určitě doporučuji linku důvěry Centra krizové intervence psychiatrické nemocnice Bohnice, to je hnedka to první číslo. Linka důvěry pro Královéhradecký kraj, která vlastně je k dispozici non-stop. Pro seniory existuje linka od 8 do 8, pro rodinu a školu je to pak to číslo dole. A pak ještě
Děkuju. Pak ještě máme krizovou linku, CDZ RIAPS pro Trutnov, pro celý Královéhradecký kraj. Fungují taky 24 hodin denně, jsou k dispozici, takže pak telefonní číslo asi na vyžádání. Kdyby někdo chtěl, jestli může si tuhle Tak jak to vlastně tady? Nemám tady tabulínek, bych tam napsala to číslo, ale bohužel. Každopádně, když člověk na sobě nebo na někom blízkém pociťuje, že není úplně jako v pořádku, má podezření, že by se mohl potýkat třeba právě s touto poruchou, za mě asi nejlepší je navštívit svého praktického lékaře, promluvit si s ním. Ten pak může vlastně poradit, co dál, třeba i někoho doporučit. V dnešní době ale vlastně člověk nutně nepotřebuje doporučení od praktika, takže vlastně nemusí jít to kolečko praktik a pak nějaký jako čekačky, ale může se rovnou objednat k nějakému psychiatrovi, případně si vyhledat psychologa. A když přijde nějaká větší krize, tak tady v Hradci ve fakultní nemocnici funguje psychiatrická ambulance 24 hodin denně. Takže v podstatě i tam si člověk má možnost promluvit s lékařem. Nejčerstvější zkušenost mám ze včerejška, byla jsem tam se slečnou ze svojí své pomůcky, takže můžu fakt jako říct, že tam jako jsou a pomůžou. Tak a za mě to je asi takhle všechno. A přistoupíme k druhé části našeho programu. Já tady srdečně vítám Zorku, která se právě potýká s bipolární poruchou a budu se jí ptát, ona nám bude odpovídat a posléze budete mít možnost i vy se zeptat na to, co vás zajímá a třeba se dozvíte to, co nutně potřebujete vědět. Tak, já mám tahák, jo, protože úplně nemám takovýho pamatováka. Tak, Zorko, já začnu z ostra. Já jsem tady mluvila o tom, že vlastně jsou nějaké jako typy té bipolárky. Kam spadáte vy? No, tak já jsem jakoby do té doby tak úplně moc neřešila, jaký jsou typy, než jsme se o tom začali bavit. Ale já budu ten druhý typ, který vlastně má výraznější ty deprese. V podstatě dá se říct chronický a ty mánie jsou fakt jako spíš hypománie. Nějaké znaky tam jsou, prostě zrychlený tempo, zrychlený mluvení, pocit, že dokážu toho strašně moc. Nevybrakovávám účet, neprodávám barák, nekupuju auta, ale prostě já si kolika daní necítím, že by to byla nějaká mánie, ale v podstatě takhle mě to předdiagnostikovali v nemocnici při mým druhým pobytu, protože tam právě prostě nějaké ty projevy přesně byly, já jsem přišla do nemocnice a během 2 dnů mě bylo hrozně dobře. A vlastně i rodina a přátelé potvrzují, že vlastně v takových chvílích, kdy já si myslím, že jsem naprosto v pohodě, protože to je moje přirozenost, tak vlastně, že jsem z jejich pohledu zrychlená a vlastně no, ale snažím se dávat si pozor, abych prostě to nepřepískla v tu dobu. Nějak jsem se nemohla moc dohodnout s psychiatrem, jestli to teda je hypománie nebo není. A právě s paní doktorskou Šimanskou jsme vlastně přišli na to, že do velké míry je to moje přirozenost, ale prostě, no, pak to jako, je toho prostě jako hodně, všechno půjde, se všema se sejdu, všechno udělám, nic není problém, když už teďka v poslední době je tam vždycky vzadu taková ta myšlenka, jako dávej si pozor, že není to tak, že jsi zdravá, že prostě teďka už všechno půjde, no, takže asi tak, no. Ale říkám, ty deprese jsou jakoby častější, ale vlastně už jsme nějakým způsobem asi trošku vychytali léku, že nejsou tak hluboký, jako Já se teda rovnou zeptám, když vy jste už takhle jako v nějaký té hypománii, tak já mám třeba problém s tím, že když jsem v hypománii, tak pak jako jdu hrozně nahoru a pak přijde ten těžký pád. Máte to stejně? Přesně. A ještě jako říkám většinou jako tak, že nemám jako nějakou plynulou křivku, že já mám vypínač 0,1. Pokud jsem prostě down, anebo prostě vylítnu nahoru, ale pak přesně ten pád je jako hodně velký. No, nemám takovou nějakou sinusoidu, ale mám to tak. Jasně. Tak, vy jste mluvila o hospitalizaci a já se zeptám, kdy se u vás vlastně poprvé projevily nějaké jako potíže s psychikou? No,
já si to pamatuju, bylo to 2014, mi bylo 48 let a vlastně najednou jsem vůbec nevěděla, co se mnou děje. Prostě nemohla jsem spát, nic mě nebavilo, všeho jsem se bála, nikam se mi nechtělo. V práci jsem vůbec nebyla schopná něco rozhodnout, nebo prostě byla jsem schopná vykonávat nějaký skoro jakoby mechanické věci. Ale prostě jakákoliv nějaká náročnější komunikace, rozhodování o něčem složitějším, to prostě nešlo. A vlastně dělala jsem práci, kterou jsem měla moc ráda. A vlastně najednou mi tam jako nebylo dobře, ale nebylo mi dobře ani doma. A vlastně říkám, jako nejvíc mi dostalo to, že jsem prostě nemohla spát, budila jsem se každou noc třeba ve 2, už jsem neusnula, a pak jsem byla vyčerpanější a vyčerpanější, ráno jsem teda vždycky vstala, ale protože v té práci to bylo čím dál tím horší, ta produktivita byla hlavně špatná, až už prostě jsem jako řekla do tím, říkám, já nevím, prostě manžel říká, ale takhle nemůžeš existovat, prostě jako zavolej nějakému psychiatrovi. Ježišmarja, psychiatr, no nicméně jsem se nechala přesvědčit, že teda jo, tak jsem si vyjela nějaký seznam psychiatrů na radci. A fakt jsem jako se je snažila odvolat, ještě to bylo jako blbý, že vlastně v práci přes den nebudete volat psychiatra, takže jsem vždycky na polední palcu šla ven a prostě snažila jsem se to jako obvolat a teda jako ty termíny, to asi všichni víme, že prostě někdy tak 2 měsíce a tak. Jediná paní doktorka Zahradníčková mi teda vzala za 2 týdny, takže jsem tam napochodovala a vlastně jsem mi to všechno popsala a v podstatě po pár větách ona říká, no typický příklad deprese, prostě musíte na neschopenku, takhle se z toho nedostane. Ježišmarja, na neschopenku, nemůžu, jsou v práci, kdo to za mě udělá, jak to řeknu. No, takže, ale samozřejmě ve finále jsem na tu neschopenku musela. Takže to bylo jakoby první, kdy si to takhle uvědomuju, ale jakoby během toho onemocnění jsem si vlastně jako promítla ten svůj život jako zpětně. A vlastně objevila jsem tam nějakou epizodu už v roce 2001, kdy jsem to takhle jako nediagnostikovala, nebo nikdo mě to nediagnostikoval, já jsem se cítila šíleně vyčerpaná, tady jsem šla také na neschopenku, byla jsem doma 6 týdnů. A poprvé jsem zažila pocit, že nemůžu stát z postele. A vůbec jsem nevěděla, proč je to, že nemůžu stát z postele, co to je. No ale pak jsem se z toho na nějakých 6 týdnů dostala, tak jsem ještě měla jako malý děti poměrně, tak asi i to mě jako postavilo. No ale naplno to teda od toho roku 2014 to takhle jako v podstatě se s tím potýkám a jako staré se není nikdy jako No a jak jsem mluvila vlastně o tom, že propuknutí právě tohoto onemocnění může mít na svědomí dědičnost, trauma nebo stres, máte představu, co vlastně to bylo u vás? Já si myslím, že stres jako velký nebo trauma jakoby ne z nějaké události, ale z toho jakoby mýho života, kdy prostě já se celý život strašně podceňuju, takže furt jsem měla jako pocit, že jsem nedostatečná. A tu svoji jakoby nedostatečnost jsem doháněla tím, abych teda jakoby byla v práci, byla v rodině, byla aktivní a tak jsem vlastně doháněla tím, že jsem prostě pracovala jako hodně do noci a vstávala jsem, jak jsem spala někdy jenom 4 hodiny denně. A myslím si, že tohleto vyčerpání plus navíc takový jako, ještě ta moje povaha jako do toho, že já jsem perfekcionista, teď to prostě takhle nešlo. A vlastně i jako z velké části do toho přispěla puberta mladší dcery, kdy prostě já už jsem měla dojem, jako, že prostě opravdu mi všichni dělají doma na schvál. A typická věta jako byla, že já jsem přišla domů a říkám, proč tady jste neuklidili poty, proč tady se musím přerazit do tašku. Ježíš, tady byl takový, že to nebyla. No, takže vlastně dřív, když jako bylo třeba blbě doma, tak jsem byla v pohodě v práci, ale teď už mě nebylo dobře ani v práci a ani doma. Takže vlastně řekla bych, že tyhle 3 věci, povaha, vyčerpání, v podstatě stres z toho, jak žiju a plus ještě to, že jsem se najednou už necítila jako nikde. Jasně. Jo, tohle to bývá dost častý vlastně při tom propukání té nemoci, protože i lidé, kteří se nepotýkají s žádnou duševní problematikou, s žádným duševním onemocněním, tak vlastně každý z nás, tak jak vy jste říkala, prostě potřebuje mít někde ten klid. Když to neklape doma, tak lidi velmi často utíkají do práce, protože tam si vlastně kompenzují to, že doma to prostě nefunguje, tak jim to funguje v práci, nebo naopak. Ale jakmile prostě ty pilíře se zlomí naráz, tak to pak je problém. Takže rozumím.
Tak a u vás v rodině se tady nikdy jako předtím neobjevilo duševní onemocnění, nebo nevíte o tom? Neobjevilo se, ani jsem o tom nevěděla. A že by někdo, ale jako moje maminka byla trošku jako nervově labilnější a vlastně když umřela, tak jsme tam vyklízeli nějaký léky po ní, tak jsem jako zjistila, že tam měla Lexaldin, takže jako občas prostě ho zřejmě užila, ale fakt jsem o tom jako nevěděla, nepozorovala jsem to za dobu mého bydlení s rodiči vůbec, ale vím, že prostě jako by byla taková labilnější, hodně věcí vykolejila a tak, ale nikdy neuspěla do fáze, že by nefungovala, nevstala z postele něco, jo. Jenom si myslím, že to takhle nějak jako by asi úzkosti takhle to. Jasně, že občas potřebovala trošku jako ale já nevěděla jsem o tom, až dokud jsme ty léky jako neprobrali. No, takže možná nějaký jakoby náběh, ale jinak ne. Vyloženě, že by se někdo léčil. No, to vůbec. To třeba. Vy jste mluvila o tom, že vlastně manžel vám doporučil, že byste teda měla navštívit nějakého psychiatra a vy jste mluvila o tom, že jste teda šla, samozřejmě dlouhý čekací doby, tak jste pak využila paní doktorku, která vám nabídla lepší termín. A mě by zajímal ten prvokontakt s tou psychiatrickou péčí. Jaký to pro vás bylo? No, ku podivu jako dobrý. Já jsem prostě nevěděla vůbec jako co bude, když teda přece, když tu psychiatrovi, to už je jako něco špatného. Ale jako říkám, paní doktorka byla velmi taková jako vstřícná, asi blbý slovo, ale prostě jako okamžitě to jako odhalila, říká, no co mi tady popisuje, že to je prostě typický příklad deprese, musíte na neschopenku a je to tak, prostě. A, takže dala mi jako příručku, takže já jsem si začala hledat informace o depresích, nasadila mi nějaký antidepresiva s tím, že Ivana mi řekla, i vlastně jsem se dozvěděla, že to nemusí zabrat ne, že to není penicilin. No ale jako fakt prostě dobrý, takže u ní jako dobrý a sestřička tam byla taky taková jako střípná, tak jsme se jako bavili o tom, že vlastně máte s paní doktorkou taky zkušenosti. Ve finále jsem u ní taky pak nezůstala, ale ten prvotní kontakt jako byl dobrý a docela mě jako i jakoby takhle, ona měla vždycky plnou čekání, jo. Prostě byli jsme objednaní na nějakou dobu a většinou se ta doba prostě nestihla dodržet. Ale vlastně já si s těma lidma víc povídala. Nebyla jakoby z mýho pohledu jako ten psychiatr, který jenom podepíše léky, ale prostě povídala si, což zase natahovalo tu dobu toho čekání. Ale jako se mnou si povídala, nevím, jako, jaký máte zkušenosti a já jsem v podstatě se s ní jakoby přestala být spokojená, když mě paní doktorka obvodní navrhla, jak požádala můj invalidní důchod a ona se k tomu postavila tak zvláštně. A nicméně mi napsala doporučení na základě, který nám ten důchod jedničkově přiznaný, ale prostě měla jsem pocit, že už jakoby si nerozumí. Ale tak prvotní, jako já nemůžu říct, že bych Takže vlastně první diagnóza, s kterou jste se setkala, byla deprese. Takže jste si začala načítat věci té depresi, pak teda došlo k nějaké hospitalizaci a ve chvíli, kdy jste zjistila, že máte bipolárku, tak jak jste to vlastně jako vnímala, jak jste to přijala, jaký to pro vás bylo, co jste vlastně v tu chvíli pocitovala? No, na jednu stranu jakoby určitou úlevu nebo prostě něco takového pochopení, proč se děje to, co se děje. Na druhou stranu takovej ten jakoby pocit, že tohle ještě horší. Jo, že prostě nevím jako co s tím a že vlastně no, v podstatě říkám, na jednu stranu jakože takhle teď jsme to pomenovali, takhle to je a takhle by se to mohlo léčit a druhý pocit je jako, no to je asi v pytli už navždy. Takže asi tak. A kdo byl první, komu jste se svěřila s tím, že teda jste byla vlastně diagnostikována jako osoba se zkušeností s bipolární poruchou? No, ono to, já jsem začala těma depresema, vlastně ta první diagnoza byla deprese, takže vlastně samozřejmě rodina. A pak jsem to teda musela i říct v práci, já jsem jako by tu první neschopenku jsem ještě udělala tak, jak mi to nabízeli na psychiatrii, že teda abych neměla razítko psychiatrii v práci, tak jsem šla přes obvodní doktorku. Tam mě úplně odrovnala, protože říká, vy máte deprese a z čeho? No, tak jako říkám, to je super přístup, to mi pomohla.
No nicméně jsem potom jako už to přiznávala, když mě nějak jsem měla neschopenku, tak jsem prostě nešla za žádnou poděčkou do psychiatrie, takže i v práci to věděli. Ale tak jako první byla rodina, v práci to jako věděli a v podstatě tu bipolárku mi diagnostikovali nebo předdiagnostikovali, a když jsem odešla z té práce, kde mě to prvotně jako potkalo. A pak jsem to v nějakých pracích ani nepřiznala, tam jsem to bohužel nezvládla, to byly ještě práce na plný úvazek. A pak už vlastně po druhé hospitalizaci jsem šla vlastně do chráněné dílny, no a tam už jako, tam to jako chápali, tam to věděli, tam z toho jako byli na to připraveni, že prostě můžu mít výpadky. A můžu se zeptat, v jaké fázi to bylo, že došlo k tomu přesmyku? Když jste prožívala ty deprese z začátku, na to jste byla léčená a pak v nějaký chvíli se muselo něco udát, že jo? Že se to přesmyklo. Jestli si to vybavíte, nebo se to dělo už tak nějak? Asi jo, ale já jsem to takhle jako nepocitovala rodina, protože ví, že jsem celkem jakoby fakt zrychlená, já nevím, mluvím rychle a takhle, to na vůbec tak prostě, ale dokud to nebylo pojmenované, tak to nějak neřešili prostě, jakože takhle. A fakt jako co já si pamatuju, prostě to bylo v nemocnici, kdy jsem jako podruhé nastoupila, v podstatě po pokusu o sebevraždu. A během 2 dnů mi bylo jako strašně dobře, jo, prostě starala jsem se o všechny na oddělení, byla jsem veselá, všechno, protože jsem nějak měla nějaký pocit, že teď už se mi nemůže nic stát, že teď jsem prostě někde, kde se o mě postará, kde je to dobrý. A vlastně jako lékaři říkají, tohle ale nebude obyčejná deprese, jo, takže si mě vlastně pozvali postupně, pak i přednosta kliniky a to. Takže první hospitalizace byla pro deprese, které nebyly kočírovatelné. No, a ten druhá prostě. A ten vlastně přesmík rychlej, to bylo asi bylo ten impuls, protože to se začali zamýšlet nad tím, že tohle asi nebude. A v jakém časovém horizontu to bylo od první návštěvy u té psychiatričky až pod druhou hospitalizaci? No, první návštěva psychiatričky byla v tom roce 2014, první hospitalizace 2016, takže do té doby jsem vlastně chodila na plné úvazek, do práce pracovala, ale zkracovaly se ty období, ty remise. Prostě předtím jsem mi dělala půl roku, tam už 3 měsíce, takže první 2016 a to byla taková, jakože s paní doktorkou Zahradníčkovou, jsem se jako dohodla, že už nevíme co, protože já jsem jednu neschopenku ukončila, za 2 dny jsem šla na novou, takže prostě takhle. Takže tam jsem šla jakoby dobrovolně, no a ta druhá, zatím poslední, 2019, takže 5 let po tom, co jsem poprvé vlastně se setkala s tím, že mám nějakou psychiatrickou diagnózu. Takhle. Děkuji. To je dobrá. No já jsem jako za 2 roky absolvovala asi 6 hospitalizací, takže jako obdivuju, že opravdu jako mezi tím máte takovýhle rozestup. To fakt jako to značí, jako, že jste hrozně silná osobnost, že to jako zvládáte. No, jako mám pocit, že nezvládám, protože se prostě jakoby zhoršilo. Jo, nejdřív mi to diagnostikovali, byla jsem nějakou dobu doma, pak jsem se vrátila, normálně jsem fungovala, pak jsem zase přestala fungovat, ale jak říkám, ta doba ty remise prostě byla už kratší, a pak ještě kratší, a pak ještě kratší. A pak se to vyhrotilo. Takže vlastně nevím, jestli jsem silná osobnost, protože se to prostě horšilo a horšilo. Ale tak pojďme si říct, zvládla jste to. Jsem tady, tak. Tak já se ještě trošku vrátím, jak vlastně tu informaci přijali vaši nejbližší a jak to přijali v té práci, když jste přišla s tím, že zkrátka jako máte deprese, tak jak se s tím vlastně vyrovnala vaše rodina a jaký to přijetí bylo v práci? No, tak já jsem vlastně, když mi to teď diagnostikovala, přišla jsem domů, takže jsem to řekla rovnou, jako paní doktorka říká, mám deprese, tyhle příznaky tomu odpovídají, jdu si o tom něco přečíst. No, tak jakoby rodina svým způsobem si ulevilo, že vlastně ta moje nemoc, ty moje problémy mají nějaký jméno, že to prostě je a že to zase není nic, co by se na světě nevyskytovalo, že prostě tím lidi trpějí, že se to dá léčit a tak. Takže rodina v celku dobře. Moje myšlenky byly, že prostě pokud tohle řeknu v práci, tak do tu práci přijdu, žádnou jinou nenajdu, bude to jako špatný, můj příjem bude doma chybět, co budu dělat, no prostě. Takže vlastně jsem strašně jako váhala s tím, jak to říct. Dokonce
už jsem vlastně měla doporučení od paní doktorky Zahradničkové, že teda mám jít na neschopenku, ale furt jsem nešla za tou obvodní doktorku, aby mi ji vystavila, tak jsem chodila do ty práce a pořád přemýšlela, jak jim to mám říct. Až jsem se jakoby snažila dělat věci, které jsem prostě třeba udělala jenom já, nebo tak, aby teda byly udělané, až na to neschopenku půjdu. No a vlastně to dotávala asi týden a říkám, že už prostě nejde, já takhle nemůžu. No a můj šéf jako byl člověk, který prostě sám se nervově zhroutil jak jednou, taky ze stresu. Takže jsem jako předpokládala, že by to mohlo pochopit, takže jsem jednou odpoledne na ním nadepla jsem se říkám, jak prostě jsem byla u doktorky, tak prostě diagnostikovali mi deprese, musím na vyskočit. On říká, jo, jasně. Ale měl nějakou představu, že to bylo tak 2 týdny a že se vrátí. No a já už jsem prostě z těch načtených věcí jako věděla, že to 2 týdny asi jenom nebude. To chřipka, že jo? No, nicméně jsem to jakoby nerozporovala, jo, prostě, vysvětlovala jsem to. No a jak jsem pak byla doma, už to samozřejmě museli akceptovat. No, takže nebylo tam nějaké jakoby odsouzení, spíš bylo takové jako jasně, dej se do pořádku. No, ale říkám, prvotně představa byla, že prostě to na tak 2 týdny, 3 týdny. Ale jako nebylo z jeho strany určitě jako nic špatného a kolegyně nebo tak spíš bylo, jak ti a jak to a jo, jak se to projevuje, jak ti je, takže zájem a ano, pochopení. No. Akorát, že jak to vlastně šlo dál a dál a ty intervaly schopnosti pracovat se zkracovaly, tak vlastně chápu to, jako z hlediska zaměstnavatele, mi jakoby brali moje kompetence, protože samozřejmě nemohli počítat, že když je něco terminovaného a jim vypadlo, tak jo, takže já to chápu z hlediska zaměstnavatele, na druhou stranu mi to vůbec nedělalo dobře. Jasně. A vlastně ještě to zraňovalo jako moje sebevědomí, protože já jsem v té firmě byla od začátku, byla jsem s jedním z těch, kteří to tam budovali, zakládali, vymýšleli a teď najednou prostě jsem měla dělat jenom nějaké šolichy, které prostě se můžou dělat jednou za měsíc nebo nemusí. Říkám, já to chápu, prostě neměli jinou možnost, ale zároveň mě to vůbec jako nepomohlo. Takže zkrátka racionálně člověk rozumí, emocionálně jako neví pořádně, jak se s tím... Ale primárně tam nebylo žádné odsouzení, byla tam snaha prostě jako pomoc, umožnit mi, ať se zotavím, že prostě nějaká představa moje i jejich byla, že se zotavím. Že to prostě, že ty léky mi nasadili, že to časem bude jako dobrý a že v podstatě začnu poměrně normálně fungovat. Prostě nenastalo. Takže, ale prvotní odsouzení tam nebylo spíš pochopení. To si myslím, že je skvělá zkušenost, protože u spousty zaměstnavatelů to takhle úplně není. Já teda naštěstí mám vlastně zkušenost stejnou, že moje šéfová jako byla naprosto úžasná, byla za mnou i v nemocnici, takže jako tam jsem tu podporu fakt jako cítila. Ale od spousty dalších lidí vím zase z toho, že naopak byli okamžitě v té práci vlastně stigmatizovaní a odsouzení, jako že jsou práce neschopní v tom případě, i když by byli stabilizovaní, tak prostě že už nedokážou svoji práci zvládat a spousta z nich byla třeba i dotlačená do toho, aby tu práci opustili. Už na to nemáme, mi bylo řečeno. Ono je jako velký rozdíl, samozřejmě ta firma, kde jsem byla, tak byla soukromá. Tam prostě jako se to prostě, pokud je majitel normální, lidi normální, tak se dá spousta věcí vysvětlit. Ale pak jsem přišla do korporátu a tam se nedá vysvětlit vůbec nic, jo. Prostě nestačíte. Pro nás, v podstatě pro mě, jako si myslím, že člověk není úplně člověk, ale je to nějaká součástka v soukolí, která když úplně nefunguje, tak šup s ní ven a nahradí jiný. Takže i proto si myslím, že to pochopení, protože to byl člověk proti člověku, jo, vlastně. Zatímco někde, kde vedení firmy je někde a vlastně když si někdo přijde do styku, tak jako to pochopení tam asi. To je moje představa. Tady já bych se trošku zastala těch korporátů, protože já jsem prošla 2 a v tom jednom právě to byla ta moje nadřízená, která ze mnou byla v nemocnici a pak jsem byla ještě v bance, taky prostě korporátní společnost. A tam jsem byla necelý rok a během toho 1 roku jsem byla na 2 hospitalizacích. A ani jednou se mě nestalo, že mě to vyčítali, nebo že by mě třeba i jako doporučili, ať to místo změním, ba naopak, jako taky tam jako přišla podpora, takže v tomhle já se těch korporátů trošku zastala. Já to zkušenost jako nemám. No, ale to je vždycky prostě o lidech. Je to o lidech. Je to tak, já jsem taky prošla, že opojištěnou. Přesně, vždycky je všechno o lidech. Takže i v korporátu, rozumím.
zase z jiných korporátů taky vím, že to jako nefunguje takhle, ale v tomhle směru já jsem teda měla opravdu kliku. Dobře, pojďme dál. Tak, jsem jako ztratila, pardon. Tak. To přijela do Jasně. Tak a teď momentálně, teda vy už nějakou dobu vlastně jste v léčbě, a teď tady sedíte, mluvíte o tom, máte dneska problém někde jako přiznat, že prostě se potýkáte s takovýmhle onemocněním? Přece jenom jako říct, mám cukrovku nebo vysoký tlak je furt ještě trošku jiný, než říct prostě mám svýho psychiatra. No, trošku s tím problém mám. Jako nemám problém prostě takhle někde vystoupit a někomu něco říct, ale pokud jakoby cítím na jeho straně zájem. Jakože nic o tom nevím, chci o tom vědět, jak to máš, jo, prostě jak se cítíš, co prostě můžeš dělat, nemůžeš tak jako tam problém nemám. Ale když je to takový, jakože zaprvé, když se s někým seznamuju a je tam otázka, jako, no a co ty děláš? No nic, protože jsem na invalidním důchodu. Tak to jako mám jako velký problém. A no jako primárně, dokud o tom člověku jako nevím, jak moc jako to, tak jako moc to nechci přiznat. Takže prostě říkám, no ale mám dlouhodobý zdravotní problémy, teď nepracuju, nějak takhle to opalím. A jaký jsou třeba ty reakce? Jako když to neřeknete jako naplno, prostě mám diagnózu, ale řeknete třeba, jo, jako mám nějaký zdravotní problémy a to tak, jak jste to teď popisovala, tak jaký jsou reakce? Různý, no možná, že já jako dost předjímám, možná si to prostě lidi ani nemyslejí, ale občas mám dojem jako u stejně starých lidí, to znamená nějakých 8 let před důchodem, že tam je takový ten pocit, tak kdo ví, jestli vůbec něco je a tadyhle se prostě fláká a my musíme do důchodu makat a ona ne. Ale možná si to nemyslejí, ale prostě není tam takový to, jakože, protože zase potom, když se jako třeba s někým bavím a už jako odhalím, že mám nějakou psychický problém, a mi řeknou, hele, no bez to jako čím dál tím víc, hele, a jak se to projevuje a co a teďka, jo, takže, ale já nevím, já prostě nějak jako, asi to někdy vycítím, někdy možná vycítím blbě, ale když jakoby cítím na druhé straně, že bych to říct mohla, jak to řeknu. A když mám prostě pocit, že ještě nenastal čas, nebo tak nějak, že prostě když se s někým seznámím a pak s ním mám jako se častěji setkávat, tak mu to řeknu, buď levnou časem nebo nějak. Ale když někoho vidím jednou a budu, jestli se s ním ještě sejdu, tak to prostě nevím. Jasně, no, jasně. Ale, no nevím, takže prostě mám zdravotní problémy, mám invalidní důchod, někdo se už neptá, někdo se zeptá, a proč a co. A tak říkám, jako nějak pocitově, no. Někomu to řeknu, někomu ne, ale jakoby jsem radši, když to můžu říct. Jo, není to, že bych to jako primárně chtěla tajit, jo, ale nechci se jakoby dostat do nějakého toho pocitu, do nějakého toho stigmatizačního přístupu, že Ale asi je jako lepší o tom mluvit na rovinu, protože pak člověk nemá takový ten pocit, že se jako, co když bych se jako prořekla, nebo co když jako něco... Ne, to já jakoby nelžu nebo něco, já prostě jako řeknu tu část pravdy, která pro mě je přijatelná, takže mám dlouhodobý zdravotní problémy a jsem v invalidním důchodu. To prostě není nic o tom, že jaký ty problémy mám. A říkám, pokud se někdo jakoby až šel tomu jakoby na kloub nebo to, tak já to jako přiznám. Jo? Ale není to jakoby první věta. Zrovna včera jsem byla na CDZ na skupině a psycholog tam vlastně říkal, no já jsem se setkala jako s případem, kdy prostě přijeli nějaký příbuzný z Kanady a paní, kterou jsem v životě neviděl, říkala, já jsem Berty, já jsem bipolární. Tak on jako koukal, že prostě to u nás není zvykem, jo? Takže takhle to opravdu neříkám. Ale fakt na tu rovinu prostě, omlouvám se, fakt jsem radši, když můžu jednat na rovinu v čemkoliv. Já to mám právě stejně, o tom, jak jsem mluvila, jako o tom prořeknutí se a tak to nemyslím v tom smyslu, jako že by člověk lhal, ale já třeba tím, že jsem jako velmi otevřená, tak když pak někomu neřeknu na rovinu, hele, léčím se s tímhle, tak furt tam jako je takový ten červíček, jako, který hlodá a je tam taková obava, jako, a co když to jako řeknu a ten člověk jako nebude vědět a teď si jako bude myslet, že mu právě jako lžu tím, že jsem mu to neřekla na rovinu, tak to je jako něco, s čím spíš asi bojuju já. Tak mě jenom zajímalo, jestli tam je jako nějaká podobná obava nebo... Říkám, mě je to pocit. Jasně. Na to není nějaký úzký. A když už jste se dotkla teda nějaký stigmatizace, diskriminace, setkala jste se s tímhle s tím?
No, přemýšlela jsem o tom, když jsem jako tam viděla tu otázku určitě, ale já vám teďka neřeknu žádnou konkrétní situaci. Jak třeba s vámi jedná zdravotnický personál, když jdete ne na psychiatrii a ne s duševním problémem, ale kamkoliv jinam? Protože ne, já a spousta jako lidí, který znám, který mají zkušenost, tak se velmi často setkávají s tím, že ve chvíli, kdy si na jakýmkoliv jiném oddělení prostě přečtou v těch papírech, že jsme psychiatrický pacienti, tak ten přístup je prostě trošku jiný. No, o tom jsem taky přemýšlela a v podstatě jakoby nejhorší zkušenost je ta prvotní stoupání obvodní doktorkou, vy máte deprese a z čeho. Ale jinak samozřejmě, protože kamkoliv nastupuju do nemocnice nebo něco musím přiznat léky, jo, takže to samozřejmě vědějí a v podstatě jsem se jakoby nesetkala na jiných odděleních s negativním přístupem. Jenom někdy třeba gynekolog, a co se jako děje, nebo prostě to, alergolog, taky jsem si potřebovala nechat napsat taky na měsíc. A co se děje, cestujete někam, říkám, no, do nemocnice. Jo, a s čím? Jak jsem to říkala, říkám, no jo, dneska to jako nesetkala jsem se s nějakým takovým, že by se zdravotník z jiného oboru než psychiatrie jako vychoval nějak stigmatizačně. Ne, já ne. Nesetkala jsem se. To jsem ráda. Možná chodím k dobrým doktorům. Osvícený. Můžu se zeptat, když jste teď nakousla ty léky, krom antidepresiv užíváte nějaký stabilizátory nálady ještě, nebo? No, Lamictal. Jo. Tak, vy jste mluvila o tom, že jste vlastně jako ještě dost dlouho po tom, co vlastně jste měla nějaký prvokontakt s psychiatrií, tak jste stále pracovala na plný úvazek, pak jste teda mluvila o chráněný dílně, tak teď to máte vlastně jak? No, teď už tak 2 roky nepracuju vůbec, protože ta chráněná dílna byla Daneta, ale vlastně Daneta má spoustu jako oborů, tak to byla vyloženě šicí dílna. No, ale tam jsem jako fakt dělala prostě pomocný práce vlastně odborným švadlenám. Já jsem teda dělala vždycky podnikovou administrativu, ne účetnictví, ale to všechno, co tomu předchází, takže vlastně bych řekla, že jako odborně jsem byla někde úplně jinde než špendlení a žehlení. Nicméně mi to tam jako vyhovovalo, říkala jsem si, tak tady se trošku sebe rozpamatuju a třeba se zase jako pokusím o nějaký návrat prostě do té ekonomiky. No a naskytla se mi úplně náhodou příležitost taky chráněný dílně v preparačním podniku, i do té administrativy, opravdu jako dělat v kanceláři, takže jsem tu Danetu opustila, přešla jsem tam, ale tam jsem prostě zjistila, že moje odolnost vůči stresu jako se snižuje a tam prostě to prostředí jako pro mě bylo dost stresující, takže zase neschopenka, chvilku pracovat, neschopenka, až vlastně, a už nevím, jak to přesně bylo, jsem nějak mezi tím požádala o dvojku, to mi přiznali a vlastně jsem usoudila, že asi prostě odejdu, ale že teda ještě, že odejdu, že si trošku odpočinu a že zase zkusím něco, že se třeba zkusím vrátit do té Danety, že já jsem jako neodešla ve zlým. A no jenže prostě nějak to, nevím, jak to už pak nedopadlo, tak jsem začala docházet do centra, paní doktorka Šimanská mě jako přesvědčila, a zkusím požádat doktorku, že prostě si myslí, že já ji dostanu. Zkusila jsem, dostala jsem ji, ale já vlastně, já s tím furt jako nejsem vnitřně srovnaná, že tím nepracuju. Já jsem pracovala ráda, já jsem prostě, mě chybí ta socializace, mě chybí lidi, prostě, takže teďka se spolkem Jarka už trošku si myslím, že to trošku o nějaký práci jako bude a takže jakoby nejsem si vnitřně srovnaná. Ale prostě takhle to bylo a takhle jsem vlastně z té práce odešla a na jednu stranu jako by se i bojím někde prostě o něco ucházet, o jakoukoliv dohodu nebo něco. Pokud to není nějaká organizace, která má zkušenosti s lidma s duševním onemocněním, protože jako pochopí, že můžete mít výpadky, ale prostě někde jinde to pochopit nemusí. Takže pak jako mám zábrany už někam jít a prostě třeba si jednat jenom dohodu o provedení práce, protože by vlastně mohla zklamat. A to je jedna věc a druhá věc je, a to musím přiznat, že jakmile
zůstane člověk doma, tak už se mu tak úplně nechce. A navíc jako probírám to s paní terapeutkou svojí a ona říká, no jo, mě je 57 let. A ona říká, ale za starých časů byste prostě šla už do důchodu, jo, prostě ta příleta to takhle má, odpracovala jste svoje a teď byste se měla věnovat vnoučatům, ty ještě teda nemám, ale jo, takhle to měli moje rodiče a bylo to jakoby pro obě strany dobrý, takže ona prostě jako říká, už to neřešte, jo, prostě takhle to je, máte nějaký problém, máte diagnózu, dostala jste ten důchod, tak asi byste ho nedostala, kdyby to nebylo vážný. Už se prostě do té práce nesápejte, jo. Takže jsme s ní probírali nějaké dobrovolnictví, to jsem jako měla rozjednané do fakultní nemocnici, a pak přišlo období, kdy prostě propad střídal propad, takže jsem to v podstatě jako nevyzývala. No ale ne, tak 2 roky nepracuju, takhle to mám. Už mít otázku. Nezvažovala jste spolupráci třeba s IPS specialistou, že pro vás našel něco na míru? Neslyšela jste o té možnosti? IPS specialista. Nějak jsem z toho pochopila, že chodíte do CDZ, že spolupracujete s CDZ. Tam teďka nově od ledna, tak jsou k dispozici IPS specialisté, což jsou lidi velmi zjednodušeně řečeno. Na příkladu milovala byste knihy, s tím IPS specialistou byste se domluvila, že chcete třeba na 0,25 nějaký úvazek a on by obešel všechny knihkupectví, knihovny a všechno, kde se pracuje s knihama a snažil by se najít práci přímo vám na míru tak, abyste by byla spokojená, jak výšší úvazku, tak tím zaměřením a je to hlavně na otevřeném trhu práce. Tak jestli třeba to asi teda nezvažovala, protože o to nevím. Tak zkuste se v CDZ poptat. Každý ten subtím CDZ tak má k sobě půl úvazku IPS specialisty. Ono to je Individual Placement and Support specialista, takže individuální podpora v tom zaměstnávání na otevřeném trhu práce. Tak zkuste, kdybyste měla chuť, zájem, tak se jí zeptat, jestli by fakt prostě jako něco vzhledem k té vaší profesní minulosti před nemocí nenašli na maličký úvazek. Nikde. To je informace fakt pro mě nová. Tak to by přesně bylo to, co by mě vyhovovalo. Druhá věc je, že teďka vlastně rozjíždíme spolupráci s Jakalosem, tak já ještě nevím, jak mi to jako časově vytíží, tak aby to zase nepřehnalo. Jasně. Ale tak je to možné, dozvídám se o tom a je to fajn. A oni tam právě vyšlapou tu cestičku, informují o tom, jaký jsou úskalí, co se může stát, ale taky zároveň ty benefity toho. A už jako nějaký od toho ledna, kdy začali pracovat, tak už jsou úspěchy asi 5 zaměstnaných lidí na tom otevřeném trhu práce právě jako spíš na míru tomu člověku, než nějaký úklidy a, jak jste říkala, pomocný žehlící práce a tak podobně. Tak zvažte do budoucna. Já tady jenom pro naše diváky, kteří nás budou sledovat ze záznamu. IPS, CDZ, tady v Hradci. Tady v Hradci dohromady 1 úvazek, pro každý subtím půl. Náchod 1 celý úvazek, CDZ, a co se Trutnov 1 úvazek a Náchod, tak tam se teďka jedná o nějakém dalším úvazku, že by se vytvořil taky tam IPS specialista. Takže zatím v podstatě při všech CDZ-kách se zvažuje, nebo už jsou IPS specialisté. To si myslím, že je skvělá informace, moc za ní děkuju. A ještě bych teda chtěla říct, že jsme otevřeli 1. června nový CDZ v Náchodě. Tak jestli nás momentálně sleduje někdo z Náchoda, tak můžete navštívit v Náchodě CDZ a třeba se tam poradit, jestli potřebujete nějakou pomoc a podporu. Dobře, pojďme dál. Jak teda probíhá váš den? Že spousta lidí ráno vstane do práce, že jo, mají nějaký stereotyp, tak jak to vlastně jako máte vy, je pro vás třeba těžký jako udržet nějaký režim, když jako víte, že vlastně nikam nemusíte? Je to pro mě docela těžký, mám období, kdy ho jakoby dodržuju líp a období, kdy ho dodržuju hůř, ale vlastně nestihla jsem, jak si spousta lidí představuje, že ty jsi teď v důchodu, nenudíš se, tak já se nenudím, no. Takže snažím se vstávat prostě nějak normálně, aspoň v těch 8 hodin, ale jsou dny, kdy prostě nevstanu a většinou dopoledne se prostě zabývám něčím doma, hodně, já nevím, píšu maily s kamarádama, nějaký messenger, něco
máme dům, máme zahradu, takže něco nepěstujeme to je nic, ale spousta takže práce. tam jako něco. A co mě vlastně hrozně vyhovuje, můj manžel je projektant, dělá vlastně jako OSVČ, takže když to jde, tak mu chodím kompletovat projekty. Včera jsem tam zrovna byla 4 hodiny u něj, že jsme kompletovali 4 projekty. Mě to baví, jemu to pomůže, protože tohle jako mechanickou činností nemusí strávit třeba včera ty 4 hodiny. Takže to mě hrozně baví, pak vlastně dřív teda, když se chodila na finančář, protože to přes datovou schránku, jak jsem nosila vlastně přiznání, nebo jsem něco někde zařizovala, takže prostě já v podstatě pohyb po úřadech mi nevadí, takže když bylo potřeba něco takhle zařídit, takže to a takže takhle jsem jako ráda, pak vlastně něco jsem tam uvařím jako v týdnu, o víkendu teda vařím normálně. Ne vždycky mě to baví, no a teď vlastně na podzim jsem manžel udělal úraz s kolenem, takže vlastně můj den vypadal tak, že jsme ráno vstali, takhle jdeme do práce, odvezla jsem ho do práce, vrátila jsem ho, uvařila jsem ho, přivezla jsem ho, takže to mělo jako nějaký řád. A vlastně ten rok tak nějak strašně rychle běží, že se víceméně pořád něco děje. A já prostě vyloženě jako nemám takový řád, že prostě vstánu, teď prostě udělám tohle. Ne, ale nějak prostě nenudím se a víceméně jsem hodně v pohybu. Takže pořád aktivní. No, ale jako mívám tam, jak já prostě nemůžu úplně se smířit s tím, že jsem zůstala doma, tak tam vždycky je taková ta myšlenka, no fajn, teď jsi to udělala, měla jsi na to čas, ale co bys sakra dělala, kdybys chodila na plný úvazek, jako chodí tvoje kamarádky. Nebo teď si to přece předtím stíhala, když si chodila na plný úvazek, no stíhala, ale za cenu třeba, že jsem málo spala. Takže tahle ta myšlenka tam ve mně jako furt je a já se programově musím naučit i vypínat, ale jako sám se tam vědět. Já si myslím, že tohle je trošku jako i generační problém, protože to vnímám u své mamky, která teda už je v důchodu, ale pořád pracuje a vlastně jako hodně nervózní z toho, že nestíhá to, co stíhala dřív. No, a že vlastně ten nárok na tu starší generaci, myslím třeba já, tak byl takovej, jo, že moc nebylo moderní, aby se v domácnosti partneři zapojovali do úklidu, do péče o děti a tak, že v podstatě jako před těma řekněme pár lety to bylo tak, že vlastně ženská prostě byla stroj, musela do práce, musela obstarat ty děti, musela uklidit, nakoupit, uvařit, všechno to musela stíhat. A vlastně jako tam nebyl ani moc prostor na to, aby ty ženy měly vlastně koníčky a trošku mysleli na sebe. Takže mně vlastně z vašeho vyprávění přijde, že vy jste jako to takhle měla nastavený taky. Proto ten perfekcionismus, proto vlastně jako v té práci, jako ta zátěž a tak. Tak když to jako zasadím takhle do tohohle kontextu, tak mi to přijde vlastně i pochopitelný, protože to vnímám i jako od dalších lidí. Ale tím to neobhajuju a nemyslím si, že je to v pořádku. Jsem ráda, že ta doba jde trošku jako jiným směrem a že minimálně tohle se posouvá. Dobře. Zeptám se, kromě toho, že jste teda vlastně opustila zaměstnání, je něco, v čem vás bipolární porucha omezuje, jako fakt, co byste řekla prostě, jo, a tohle mi to přineslo do života a to je to nejhorší? No, tak pro mě teda nejhorší je to vyřazení z toho pracovního procesu, to je to, co jako mě nejvíc vadí. Ale pak i takové jakože drobnosti, že já prostě si třeba nemůžu naplánovat dovolenou nějakou, jako kde bych musela předem zaplatit zálohu a vědět, že v tu dobu někde budu, protože to prostě nedokážu jako říct a nedokážu to pak ovlivnit, až ten termín nastane, mě není dobře, jak jenom prostě neovlivnit. Jasně. Takže tohleto a s tím prostě souvisí, já nevím, ani lístky do divadla se kolikrát kupují půl roku dopředu, to nemůžu žádný koncerty, takže takovýhle věci ne. A co mě ještě napadlo vlastně, že já jsem si celý život říkala, začnu darovat krev. Furt jsem se k tomu nedokopala, takže vlastně až loni nebo předloni a vůbec mě nenapadlo, že když byla antidepresiva, že vlastně nemůžu. No, takže jsem tam napochodovala v nějaký akci prostě pro dárců a se teda jako divuju, že
možná se smáli, že v mém věku už mi to mohlo být jasný, ale nebylo. Takže jako tohleto, to mě prostě tohleto vzala plus takovou tu, že pak jako spoustu akcí nebo událostí, kterých se zúčastňují moji kamarádi, moji příbuzní a prostě nedá. S tím darováním krve já mám stejnou zkušenost. Mě to taky jako úplně neseplo, že když mám nějakou takovouhle medikaci, tak vlastně jako nemůžu být dárce ani plazmy, ani krve, ničeho. A taky jsem tam asi před půl rokem jako napochodovala, hrozně odhodlaná, že jako i tu jehlu zvládnu, protože já z nich mám hrůzu. No a pak mě paní doktorka vysvětlovala, že teda jako ne, protože ty pacienti byli docela happy. No, ono je to hlavně z toho důvodu prej, že ta krev by se mohla dostat třeba i malým dětem, včetně miminek. A ty léky obsahují látky, které by mohly vyvolat nějaký onemocnění. Takže jako to, že by byly happy, by možná bylo to nejmenší, ale spíš jako, že tam je takový riziko. A to mě třeba vůbec jako nenapadlo, jo, že to může být i takovýhle. Tak. Já to chápu, já jsem taky chtěla darovat krev, protože si říkám, já jsem přece zdravá a oni no, ale jako diabetici nemůžou darovat krev, sorry. Takže jako kdo může, darujte krev, protože my co nemůžeme, bychom rádi, ale bohužel Petr, žel. Tak jo. Dobře, tak jsme mluvili o tom, co vlastně jako vám to onemocnění vzalo. Je něco naopak, co vám jako přineslo do života jako pozitivního? No, ano. A musela jsem se nad tím nějak zamyslet, tak v podstatě jednak takový to zastavení se, že nemusí být ten stroj a prostě fungovat a fungovat perfektně. A takový to klasický, co skoro zní jako klišé, jako mít se ráda a dávat se sama jako na první místo. Tak ne vždycky mi to jde, ale už jako jde mi to čím dál tím líp. Takže v podstatě tohle bylo takovýhle poznání. A vlastně paní psycholožka vysvětlovala, že vlastně když mě to tělo dávalo najevo, že se mám zastavit, já jsem furt jela, takže vlastně přijde něco, co vás teda zastaví jako na to. Takže vlastně... Člověk nedá, jako že jo, nemá ten rozum sám, to tělo má nějaký svůj vlastní, no, ale ono to je takový zastavení vynucený, že jo, to je trošku jiný než takový to dobrovolný. No to, ale když dobrovolně nechcete poslechnout, tak vlastně... Ona by takhle vysvětla, mi to životě nenapadlo, že to je nějaký obranný mechanismus. No. Takže prostě tu schopnost zastavit se, užít si nějaký volný čas a vlastně další bonus je, že jsem se vlastně při první hospitalizaci seznámila s partou lidí, Pavlou mezi jiným, se kterou se do dneška scházíme, prostě každý měsíc, jo? Takže od roku 2016 se scházíme každý měsíc, máme facebookovou skupinu a opravdu, když nám je over, nebo dobře, nebo jakkoliv, tak to tam vlastně můžeme napsat, nebo na tom srazu prostě to říct. A vlastně zjišťuju, protože já se pohybuju hodně jako v partě lidí, kteří jsou strašně aktivní, jo? Takže vlastně i takový to moje snížený sebevědomí, že já furt nedosahuju takových výkonů jako ty ostatní. Takže vlastně najednou jsem našla lidi, kteří prostě jsou v pohodě s tím, jaký jsou. A vlastně mě ještě řeknou, jako hlavně bolí mám jenom z toho, že právě si všude byla, jo. Takže vlastně jakoby, nemusí být norma ty moji aktivní a super schopní kamarádi, ale že vlastně se jakoby mám prostředí, kde mi je dobře, kde prostě mě to chápu, protože jsou v nemocnici, taky mají nějaké problémy a plus prostě nemají pocit, že musí všechno stihnout a všude. Takže tyhle ty kamarády a tohle to je jako jiný nabížení na ten život, jako mě to teda bonusově přinesla. Já jsem hrozně ráda, že o tom mluvíte, protože si myslím, že tohle je zrovna jako důležitá informace i v rámci třeba nějaký prevence. Jo, i lidi, kteří se jako nepotýkají s duševním onemocněním, tak velmi často zapomínají právě na ty základní věci. Mít se rád, nebrat nějakou normu v tom, co je pro ně třeba nedosažitelný, nebo mít snahu všechno stihnout. Důležité je odpočívat. Fakt jako myslet na sebe je zkrátka potřeba, ať už člověk má nějaký duševní problém nebo nemá. Takže za to moc děkuju, že jste to zmínila. Tak, ve volném čase jste teda hodně aktivní, jestli jsem to dobře pochopila. Buď mi je dobře, já jsem aktivní, nebo ležím a nevstávám z postele. Dobře, tak
Tak co teda děláte ve volném čase, co vás tak jako naplňuje, co vás baví, čeho si odpočinete, odreagujete se? No, tak já jsem vždycky jako docela dosportovala nějak jako normálně, takže prostě sport, kolo, plavání, lyže, turistika, chození, příroda, takže tohleto, teď jakoby mě začíná trošku bavit ta zahrada, ne, že by mě dřív nebavila, ale já jsem to prostě neměla čas, jako když mi v podstatě manžel moc doma nepomohl a byly děti a barák a to. Takže teďka jako začíná ta zahrada, vždycky jsem ráda četla, nějaké ruční práce ovládám, takže tohleto. No ale jako ve finále mám i ráda, když je doma uklízeno, ale prostě netrhá mi to žíly. No, spíš jako, že si to tak už nějak v klidu udělám, mám z toho dobrý pocit. Ráda i jakoby uvařím, ráda uvařím, ale ne, aby to byla norma, že každý den musím a takhle, jo, protože činnost je to v podstatě nevděčná. Ale jako nemám s tím problém, ale nechci, aby to byla norma, že prostě každý den na teplý večeře a nevím co. No, takže takhle a plus teda strašně ráda komunikuju s lidmi a v podstatě musím si hlídat, protože já jsem člověk a už se mi prostě všichni smějou, že ty kamkoliv jdeš, tak si prostě uděláš nový kamarády a pak už nestíháš s nima komunikovat, že jim máš čím dál tím víc. Takže opravdu si ráda, já s lidma píšu nebo zavolám nebo se sejdu, takže už jsem prostě jednou říkala, no nemůžeš mít 5 kafiček týdně, musíš mít jenom 2, jo. Takže se ráda jako setkám. A máte třeba nějaký jako sny, který byste si ještě chtěla splnit? No, tak takový ten základní sen je, že bych ještě byla schopná pracovat aspoň na 4 hodiny. To je takovej, nějaká představa ideální. Tak jsem si s dovolením tady napsala ty sny, protože už jsem, jo. A ještě taky vlastně jsem ve věku, kdy už bych mohla mít vnoučata. Nemám je, ale snad celý nějaký pořídí v dohledné době. A mě prostě vždycky, jakoby, když je teda propad, tak mě jako strašně ničí myšlenka, že Pane Bože, ty tím nebudeš moc pomoct, jakože třeba jen slíbím, že si je na prázdniny vezmu na týden, já si je nevezmu, no, prostě to tak, abych jakoby tohle dokázala, abych prostě jakoby mohla těm dětem pomoct, ne, že bych teda byla na písknutí, ale nějak prostě, abych si to i užila, ne, aby to byla jenom pověda, takže jako ty vnoučata jsou pro mě dost takový, jako že bych to chtěla, aby to prostě bylo fajn. Tak jsem jako hrozně uvažovala, nějak jsem nedošla ještě realizace, nějaký ty pouti, jak se chodí do toho Santiago de Compostela, ale třeba ne tam, třeba existuje stezka okolo Česka, takže prostě, a že to lidi chodí třeba po kouskách nebo na několik let to mají, tak to bych ráda jako absolvovala. A plus jako můj manžel jako strašně toužil letět do Vietnamu, jít tam na dovolenou a toho jsem prostě nikdy nebyla schopná, protože se to právě jako musí dopředu vymyslet, dopředu připravit a tak, když on nemusí, jako dneska si sedne člověk koupí letenky a to. Ale zatím jsem si prostě na takového něco nikdy netroufla, takže kdybych tohle dokázala i jako podívat se obavy z toho letadla nebo ne, spíš jako já, když už budu mít zbalený kufr, budu v letadle, myslím, že už to bude dobrý, ale prostě z toho, jako, že naplánovat to, zařídit to, vymyslet to, jasně, spousta lidí říká, hele, tam prostě jenom přiletí, že už to jako není složitý. Ale prostě pro mě jako, já když nevím, do čeho jdu, já mám z toho strašně obavy, už tam tak jednou jsem, tak už po druhé ty obavy nemám. Ale no, takže asi takhle, prostě ty obavy, jak já vůbec bych to... To období předtím tak je stresující. A vlastně no, to, co jste zmiňovala, že když se to naplánuje, tak vlastně nevíte, jak vám bude. Jo, to. No, jako zrovna Vietnam mi nepřijde takové, že v pondělí se rozhodnu a ve středu letím. Se doporučuje nějaká očkování, ne? No, a to už jsou všechno přípravy, který netrvají týden. Takže tohle to je taky takový sen, že bych tohle ráda. Že byste s tím prošli, jo? Je tam sen, je to zvládnout a přeci jen na tu dovolenou s manželem letět. No. To rozumím, no. Jako my jezdíme na takový docela aktivní dovolený, ale tady po Evropě jedeme autem, takže kdyžkoliv prostě nebude to dobrý, tak se prostě máme šanci vrátit. No. Taky radši těm autem. Tak já jsem vlastně úplně na začátku mluvila o tom, že pro každého člověka je potřeba, aby měl nějaké jako pilíře, ať už je to práce, rodina,
pro někoho koníčky. Co je pro vás tohle, co vás tak jako drží? No tak ta rodina funguje jako velmi dobře, nebo čím dál tím líp, jako ze začátku prostě taky, asi se to stává spoustě jako blízkých lidí, kteří někdo onemocní psychickým onemocněním, že se s tím jakoby neumí si s tím poradit, jako nevědějí, teď si snaží se třeba špatným způsobem, jo, přesně rada nám tedy úplně nepomáhají, no ale čím víc to onemocnění trvá, tím víc si ta rodina jako na to zvyká, že to prostě takhle přichází, je dobře se takhle chovat, můžou mi pomoct takhle, takže v rodině. A v podstatě víc se musel učit manžel, jako holky, jedny je 35, jedny 26. Ty byly jako hodně empatický od začátku, takže v podstatě neměli s tím problém, že ježišmarka jako zase to, ale jak ti máme můžeme pomoci na to. Takže v rodině určitě a i třeba manželová maminka máme strašně dobrý vztah, jo, tak když jsem mi to poprvé řekla, ona říká, ježiš, ale to já vím, jako nějaká kamarádka tohle měla, já chápu, že prostě, jo, a jako fakt velmi dobře. A plus teda ty kamarádi z té nemocnice, plus ty jako moji kamarádi, který znám strašně dlouho, tak všichni jakoby přistoupili k tomu tak jasně. Je tam taková ta, proč si děláš výčitky, kdybys měla zlomenou nohu, taky nefunguje, že jo, takže vlastně tohle to mě říkají, takže tyhle ty kamarádi z nemocnice, no a v podstatě druhé si chodím do CDZK, takže vlastně oni se hodně snaží, máme vypracovaný nějaký krizový plán, takže pilířů bych řekla, že je dost, až si pak někdy říká, proč se sakra hrotíš, když máš kolem sebe tolik lidí, kteří tě můžou podržet. Tak my. To si člověk úplně jako... No, jasně. Nevybere. Tak je třeba nějaký způsob, potřebujete nějaký jako speciální způsob, jak s vámi komunikovat, zejména třeba ve chvíli, kdy vám není úplně dobře. Je třeba něco, co určitě neříkat, nebo naopak, jako, co potřebujete slyšet? No, asi ano, je nějaký speciální přístup, tam prostě třeba, hlavně pro manžela není pochopitelný, že já třeba pak nemůžu jít ven, protože já nevím, co si mám oblíknout, jo? Bylo včera zima, dneska je teplo a já prostě si s tím jako neporadím. A on vlastně to jako nechápe, jo? Tak si něco na sebe vem a běž, jo? Takže prostě fakt jakoby potřebuji v tu chvíli, hele, tak já nevím, vezmi si tričko, rychle mikinu, to ti bude stačit, jo? Takže fakt svým způsobem jakoby s malým dítětem, jo, a ať po mně jako nikdo nechce v tu chvíli nějaký, já nevím, třeba seznamy na nákup nebo rozhodování o čemkoliv, jo, fakt ne, jo, prostě. Takže vzít mě ven nebo něco, ale opravdu mi poradit s tím, jako kam půjdem, co si mám objednat, co si mám objednat, to bude. Takže takovýhle a moc na mě ani nefunguje, takový to, že sice jsou už z domu a vědí, že mi je zle, a oni třeba řeknou, já ti zavolám, jo. Zavolám ti, jestli jsi vstala, jestli to, tak oni mi zavolají a řeknu, jo, už vstávám. Položím telefon a vrátím se do postele, takže, ale tam oni nemůžou dělat nic, že jo, nebudou jezdit domů, takže oni se jako snaží, ale prostě tohle mě nefunguje, takže spíš fakt takový, vzpomínám na loňský rok, kdy jsme zase měli jedné jako akce, já jsem prostě měla pocit, že to nezvládnu a prostě manžel tam jako být nechtěl jít sám. A furt jako říkám, že jsem viděla ty jeho strašně smutný oči, že má odejít sám. A on si pak jako sednul před mojí skříň a říká, tak pojď nějak to zbalím, jo, prostě. Ale z té ložnice neodešel. Říká, hele, všechno jsem zbalil, jídlo jsem zbalil, vezmi si jenom léky, nějaký 2 trička. Mě to hrozně pomohlo, já bych bez toho neodjela, kdyby to nechal na mě a neodjel. Takže fakt jako, ať se to zdá jim divný, tak fakt jako s malým dítětem, pojď sem, tady to si vezmi, jo. Takže asi tak, no, tak. Prostě takovýhle jako citlivější přístup a to já právě takové jakoby vedoucí přesně, že musím mě víc, co jako v tu chvíli. Jasně, jasně. A když se pak třeba dostanete i do nějakého lékařského zařízení, tak od toho personálu potřebujete to též? Nebo tam to vnímáte třeba jinak? No, taky tak, jakože tohle to bych potřebovala. Svým způsobem jsem jako i přemýšlela nad tím, že já jsem vlastně vždycky začala hospitalizaci na Bčku, pak jsem přišla na Cčko. A že jsem vlastně z toho Cčka byla až unavená strašně. Tam je jako těch aktiv, a tak strašně to navazuje, že jsem si mezi tím ani moc neodpočinula. A tam mi připadalo, že už se jakoby hodně k nám staví, jako že už jsme zdravější, nebo že jsme na půl cestě mezi nemocnici a běžným životem. A tam bych jako řekla, že
to kolikrát jako bylo víc, než bych zvládala. Já teda musím říct, že na C jsem byla 3krát a úplně vám rozumím. Vždycky jako v pátek odpoledne jsem byla totálně vyčerpaná. Nehledě na to, když je člověk kuřák, jako. To nesmí kouřit. No jasně, no. Přesně. Tam je mini pauza od 2 na cigaretu, fik a už další program. Přesně. No, takže ano, potřebovala bych takový jakoby trošku pomalejší styl vlastně v té nemocnici, že mi se vlastně pak stalo třeba, že mi tam fakt ve finále se vlastně ani neudělalo dobře, protože jsem byla vyčerpaná. Jasně, jo, že to bylo prostě... Až ten kolikrát se říkal, já už jdu domů prostě, jako, já už to tady nestíhám, nezvládám. No, jako můžu potvrdit, že ten program tam je fakt jako velmi náročný. A já jsem teda prošla loni v létě Bohnicema. Byla jsem tam na otevřeném oddělení na Trojice na terapeutickém a tam to bylo ještě náročnější než tady v Hradci. To jsem vám úplně vyřízená. Protože tady v Hradci, pokud se nepletu, je psychoterapie 3krát týdně a jednou týdně pohovor s psychologem, s psycholožkou. Za mě Eli teda nestíhalo rozhodně, protože máte 20 lidí na oddělení a jednu psycholožku, tak to jako úplně nejde, no ale... Jo, ne, máte pravdu. Měla jsem tam jednu asi za 14 dní. Dobře, ale prostě jsou tam terapie takhle. V těch Bohnicích, tak my jsme tam měli psychoterapii od pondělí do pátku každý den, plus jednou týdně pohovor s psycholožkou, plus jednou týdně pohovor ještě jako s lékařkou, že to bylo fakt hustý. Ale jako rozumím, že prostě jako i to Cčko tady, který jako je prostě náročnější než to odpočívací oddělení, je prostě jako zákulo. Takže rozumím i tomu, že jste třeba jako odcházela vlastně jako ne úplně nějakým jako top stavu, řekněme. Odcházela jsem si domů odpočinout, ale jasně. Ale tak oni vlastně jako i doporučujou, že není úplně dobrý, když člověk vlastně ukončí tu hospitalizaci na Cčku, tak hned naskočit do práce, ale doporučují, aby člověk vlastně zůstal ještě třeba týden, 14 dní doma, aby se zaklimatizoval, aby si vlastně přivykl zase na to svoje domácí prostředí, trošku si jako odpočinul, takže jako je to důležité. Což já jsem nikdy neudělala. Jako nemyslím jenom Cčko, ale myslím jiný. Já mám ty vlaječky po republice, ale fakt ne, mě to bylo hned honem do práce a já už jsem ready a já už musím pracovat. Já to taky tak mám, takže vlastně to a já jsem víceméně, vlastně jsem tam vždycky byla na kolem listopadu na podzim, takže jsem skočila do prosince a začala jsem pít cukroví a odletla do práce a prostě bylo to takový, jako mě už je přece dobře, že? No já teda musím říct, jako, že po těch Bohnicích, tak jsem taky, jako já jsem se v podstatě v pátek vrátila z Prahy a v pondělí jsem naskočila do práce a taky to jako asi nebyl úplně nejšťastnější nápad, ale tak prostě člověk se chybama učí, pro příště budu vědět. Dobře. Tak, teďka mám takovou trošku filozofickou otázku. Co je pro vás v životě důležité? No, je to rodina prostě. Jako já vlastně, když jsem se nad tím svým životem zamýšlela, tak jsem si tak jako jediné, co jsem v životě dokázala, je, že jsem vychovala 2 děti, že jsou zdraví, že jsou postaveny do života a to, takže vlastně to, aby ta rodina fungovala, aby tam byly nějaký pěkný vztahy, aby byli pokud možno všichni co nejvíc zdraví, tak to je pro mě tak asi úplně nejdůležitější. A vy? No, to je taky vlastně, abych já fungovala. Abych nějak fungovala, prostě neznamená to, že teda musím chodit do té práce, ale abych prostě si nějak jakoby nebrala ten život jako povinnost nebo utrpení. Abych si ho prostě jakoby dokázala užívat a prostě jakoby fakt fungovat. Prostě ráno vstávám, mít radost, že je bílej den a něco a prostě jako fungovat už neberu tak, že fakt musím prostě vstát do práce, pak vyprat, vyženit to, ale prostě nějak jako být na tom světě a být na tom světě rád. To je jako za mě, no. Chápu to teda správně, že jste se vlastně naučila sama sebe přijmout i s tím, že zkrátka máte nějaký jako problém a berete to tak jako, že no, ten problém tam je, ale je to v pořádku a já jsem v pořádku. Já se to furt jakoby nějak učím. Jakoby
to procento toho pochopení a přijetí je jako čím dál tím vyšší, že prostě jak to jako probíhá a trvá a poznávám jako jiný lidi a to, tak vlastně jde mi to čím dál tím líp. Ale úplně na 100% jsem to ještě jakoby nepřijala. Když není dobře, tak mi naskakuje automaticky sebedestruktivní vzorec. To znamená, veškerou jako nenávist, negaci, tak otáčím jako vůči sobě. Mě by zajímalo, jak to máte vy, když vám není dobře, co děláte? Jak třeba, jestli máte nějaký jako osvědčený způsoby, jak si jako pomoct, ulevit? No, moc nemám, protože v podstatě mně se asi jakoby skoro nikdy nepovedlo odchytit stádium, kdy mi začíná být zle. Do stádia, kdy už prostě nemůžu nic. Jako, takže mi začíná být zle a já si prostě jako říkám, to ještě je dobrý, to teďka dám, jo, prostě. A vlastně neřeknu to nikomu, přitom je to blbost, protože všichni mi říkají, že na to okamžitě pozná, že už to začíná být jako špatný. Takže jakoby nemám osvědčení, jo, prostě já v podstatě mám nějak, jako měla bych si možná vzít v tu chvíli neuro, který normálně vůbec jakoby neužívám, aby mě trošičku jako pomohl těch úzkostí a měla bych to asi ty lidi říct a vždycky, když se jakoby z těch propadů seberu, říkám, tak to příště udělám. Ale možná jsem to udělala tak dvakrát a to se tak nějak povedlo jakoby zastavit, ale nemám prostě. Já většinou jako začne mi být zlé a odboudnu se a neustelím, takže nemám. A třeba ten krizový plán, tak tam máte jako nějaký mám. Teď jsme ho vlastně zase aktualizovali, protože teď jsem měla opravdu jako velký a dlouhý propad podpořený přestavbou domu, takže vlastně jsme žili na staveništi místo 2 měsíců 6, jo, takže to bylo jako pro mě hodně šílený, takže ten krizový plán zase jako upravili. Ale prostě tam to jako předpokládá, že si pomoct nechám. Jo, a to vlastně, když je zlé, tak já odmítám jakýkoliv setkání, hovory, SMS, nic. Ale prostě ten plán je nějak nastavený, ale prostě primárně to jakoby selhává na mě, když teď v podstatě se asi poprvé povedlo, že jsem třeba dopoledne napsala sociální pracovnici, nepotřebuju setkání, mám toho hodně, jsem v pohodě. A v 8 večer jsem v pohodě nebyl. Takže jsem mi napsala, ne, neplatí to, setkání zítra uvítám a beru si nevolno. Takže to takhle jako snad poprvé teďka zafungovalo. Ale prostě, takže to byla teďka jako vlastivka, uvidím, jak se bude příště. Člověk se jako vlastně pořád učí, jak s tím pracovat. Někomu pomáhá procházka nebo mazlení se zvířaty, malování, zpívání, jo, že je spousta lidí, kteří třeba už to mají vychytaný, že cítí, že se necítí už jako nějak jako extra komfortně, tak se právě jako stahují k těm svým koníčkům, který je třeba i nabíjejí, nebo se začnou víc setkávat s přáteli, nebo naopak mám třeba známýho, který když jako na sobě cítí, že už mu není úplně dobře, tak si prostě bere neschopenku, ví, že si potřebuje odpočinout a že prostě za měsíc bude zase dobrý, ale že ten odpočinek prostě fakt je pro něj v tuhle chvíli žádoucí, protože prostě nechce, aby se to jako rozjelo do nějakých jako těžkých otáček. Takže já si myslím, že to je furt jako nějaký proces. Přesně, jak říkáte, ono už to má vychytat, to musí každý u sebe nějak vychytat. Ale já vám rozumím, protože mě třeba moje paní doktorka říká, že chodím za minutu 12. Na většinou minutu po. No, případně minutu po. Tak já myslím, že to časem, že to vychytáme. No, už to vychytávám docela dlouho. Nevím, jestli v mém věku se toho ještě dožiju. Já věřím, že určitě. Já jsem takový optimista jako s melancholickou duší, ale ten optimismus je jako, ne na sílu, ale snažím se jako nějak jako vnímat všechno, tak aby to jako prostě šlo. Tak jsou nějaké organizace tady v Hradci, kromě teda Jakalusu a Centra péče o duševní zdraví, s kterými CDZ, s kterými máte třeba zkušenost a který byste mohla doporučit? Nemám jenom s tím
centrem duševního zdraví vlastně na Kapřinklánsku a vlastně přes něj jsem byla kontaktovaná na Katku na Jakalus. A v podstatě si vím, že tady jsou ještě další organizace, ale ne vlastně. No mně přijde, že byste na to stejně neměla ani moc čas. Protože přece jenom tak domácnost, manžel, děti, i když jsou odrostlí, tak stejně, že ono se říká jako malí děti, malí starosti, velké děti, velké starosti, takže i když už jsou zde, tak stejně. Dobře. Ale zkrátka, když se ten život přijde, že si umíte užít. Takže už vlastně nemáte moc ani jako prostor navštěvovat a zjišťovat další organizace. Ale co se týká teda CDZ, tak chápu správně, že byste ho jako doporučila třeba dál? Určitě. Už jsem ho i doporučila jako několika lidem, někteří, protože jsou to chlapi, tak oni přece nebudou ale jako dá se říct, doporučuju to na potkání. Jako každému, kdo prostě má nějaký problém, nebo ho znám z nemocnice, nebo odkudkoliv, říkám, ale CDZ, jako dobrý. Přitom já jsem tam jakoby nešla sama dobrovolně, jako nešla jsem tam z donucení, ale prostě když mi bylo dobře, tak jsem měla pocit, že to nepotřebuju. A když mi bylo špatně, tak už jsem nebyla schopná tam zavolat a domluvit se. Takže vlastně mě tam jakoby v podstatě domluvila návštěvu kamarádka, terénní pracovnice přišla za mnou a takhle ta spolupráce začala. Ale říkám, sama od sebe tam asi nešla. Takže, ale říkám, všem to doporučuji. Tak vy teda už nějakou dobu vlastně jste v léčbě. Máte pocit, že za ty roky, kdy vlastně se potýkáte s duševním onemocněním, tak že třeba došlo během posledních let třeba k nějaké jako změně ve vnímání lidí s duševním onemocněním? Já jsem tady na začátku mluvila o tom, že vlastně jako jsem zaregistrovala třeba v jedné reklamě, že se jako hodně mluví o stresu, o depresích a tak, ale co vy? Já bych jako řekla, že ano. Že prostě za našich jakoby mladých let prostě jít k psychiatrovi to prostě bylo něco. Že jako opravdu člověk jako byl na tom špatně a vlastně byl životní blázen, nebo nevím. Ale dneska si myslím, že se docela dost jako přijímá ten názor, že v podstatě by bylo dobře, kdyby každý měl psychoanalytika svýho. Že v podstatě ten život není tak úplně jednoduchý a ta dnešní doba je jako náročná, uspěchaná taky. A že vlastně, kdyby to takhle bylo, tak by spousta vlastně těch přívod nemusela vyústit až v onemocnění. Vlastně. Takže si myslím, že nebo moje zkušenost je taková z mého okolí, že vlastně jakoby už je víc lidí, kteří to jakoby chápou a přijímají to, že prostě duševní onemocnění je, že tady je, že má stejnou závažnost jako fyzicky. Řekla bych, že je to víc lidí mnohem a řekla bych, že už je to většina, že menšina je těch, co to furt jakoby nechci o tom slyšet, je to stigma. Ale to je můj pocit, dala jste se ten můj pocit. Jasně. Tak, mluvíte o tom, že teda menšina je těch, kteří vlastně jako stigmatizují a vnímají pořád to, že když někdo řekne, že se léčí na psychiatrii, tak je okamžitě braný jako za nějakého obecného blázna, nebo jak to nazvat. Co si myslíte, že by mohlo ještě víc podpořit to, aby širší veřejnost přijímala tuto problematiku jako v podstatě běžnou součást? Protože třeba za mě jako duševní onemocnění v dnešní době, mně osobně to přijde už jako nějaká jako populační choroba, říká se to tak? Civilizační, děkuju. Jako civilizační nemoc, jako, což stres jako bezesporu je. Tak co podle vás by jako pomohlo? No, já si myslím, že to, co se dělá, ale prostě jakoby opakování, to vlastně nastolování, jakoby nestahování se jakoby z toho prostoru, prostě furt my jsme tady, máme tenhle problém, je to takhle, poslouchejte, proč to je, o čem to je, jak to je. A jakoby, když to řeknu jako blbě, v podstatě furt jakoby pustit do těch ostatních lidí, že to tady je a že to problém je a že se tím před tím jakoby neschováme a že to jakoby není dobrý, takže
osvěta, besedy, přednášky, reklamy, spoty, všelijaké ty, teďka byla vlastně péče o duši nebo jako nějaký ten seriál v televizi. Prostě víc takových jako věcí, kdy třeba si jako lidi řeknou, a to furt o tom slyším, tak se bych se na to podíval. Jasně. Jo, takže jako jedním slovem asi hustit to pořád prostě jako do ty společnosti, že ty tady prostě no, knížky, podcasty, vyprávění, besedy, pořád, jakoby nestávat se. No. Zuzi, slyšíte, jo? Je to na vás. Já vám ukážu jednu fotku, takhle z dálky, ale vy na to určitě uvidíte tu velkou práci, která zatím je. A takhle vypadá moje včerejší přípravné plátno. Já jsem sem blíž, já na dálku nevidím. Na destigmatizační aktivity na rok 2025, 26 a 27. Dneska jsme tam dodali dalších asi 6 papírků, takže máme tam dohromady 12 destigmatizačních aktivit, které budou v roce 25, 26 a 27, doufám, realizovaný v rámci projektu OPZ+. Takže jo, připravujeme minutový videospoty, no, rádi bychom připravili minutový videospoty, zase besedy a tak. Máme to hodně, s Věrkou jsme dneska doplánovali. Tak to jsem hrozně ráda, že to slyším. Děkuju. Tak, asi se dostanu k nějaké jako předposlední otázce. Myslíte, že je možný žít plnohodnotný život i s handicapem? To je třeba dneska už jako poměrně běžný, že člověk, který má vlastně ne ortézu, ale jak se tomu říká, teď mi to protézu, děkuju. Dneska nějaký výpadky. Má protézu, tak běhá maraton, lidi na vozičku můžou hrát basketbal. Tak myslíte, že člověk, který se potýká s duševním onemocněním, že taky vlastně, což je vlastně handicap, tak může taky jako žít plnohodnotný život je v tom slovo hodnota a já si myslím, že může, ale musí si ty hodnoty nějak přeskládat. Jo, že vlastně, když je mladý a zdravý, tak plnohodnotný život pro něho je rodina, práce, sport, úspěch. A vlastně ve chvíli, kdy nějaké onemocnění máte, tak můžete žít plnohodnotný život, ale říkám, je to o těch hodnotách, prostě oni se trošku změní se jejich pořadí, priority, závažnost. Takže myslím si, že ano, ale prostě říkám, musí si přeskládat hodnoty a pak může. Děkuju. Tak a poslední věc, co potřebujete od svého okolí nejvíc? No, já bych řekla, že to co potřebuji, jako ve velké míře má, protože jako to moje okolí, rodina, přátelé, se kterými jsem ráda, mě přijímají s tím, že prostě mám nějaký problém, že ten problém se nějakým způsobem řeší, ale třeba se nedořeší, že už třeba nikdy nebudu úplně zdravá, ale že to nevadí, že prostě tady jsem, jsou se mnou rádi a tak. Takže bych potřebovala jenom, aby to takhle jako bylo. A v podstatě to je to moje okolí, je to nejbližší a vlastně jako prostě pro mě by bylo i fajn, jakože prostě nepřemýšlet nad tím, jestli někomu můžu říct, když se s ním vidím poprvé, ale jako mám psychické onemocnění, jo, protože mám cukrovku, jo, tak prostě bez problémů to řeknu, jo. Takže asi i tohle, no, to už není jakoby bezprostřední okolí, ale prostředí, ve kterém se člověk pohybuje, takže jako mít takovou tu nějakou jistotu nebo pocit, že vlastně můžu to říct a nebude to stigma, jo, prostě. Takže od svého okolí nejbližšího tu lásku a podporu a to přijetí, mě možná přijímají jako nemocnou víc, než já sama sebe a prostě to všem okolí. Ale to je furt jako bylo ta destigmatizace, takže abych věděla, že prostě na rovinu můžu doznala a psychicky onemocnění. Super, moc vám děkuju. A teď je ten prostor pro vás, takže jestli se chcete ještě někdo na něco doptat, tak teď máte ten prostor. Spolupracujete s Pírem v CDZ-ku? No, ano a ne. Ona tam nastoupila vlastně nová konzultantka Sandra a byli jsme domluveni vlastně, že se sejdeme, že prostě
povídáme, uvidíme, jak bychom jako spolupracovali dál. Jenže padlo to vlastně přesně do období toho mého jako posledního propadu, kdy já jsem absolutně odmítala se prostě potkávat s kýmkoliv. No a vlastně od doby, co jsem se septala, tak vlastně jsme nějak jakoby se nespojili, aby jsme dohodli jakoby další, ale ano, chtěla bych. A i z její strany tam je jako nějaký příslib tu spolupráci. Někdo další? Nějaký dotaz? Hlavně to bylo asi vyčerpávající. Jakože vás to vyčerpá. Ne, že ty otázky obsáhly naprosto všechno, jako. A pro mě je hrozně, nebo to je strašná ta čeština, jako, hrozně hezký, jako jo. Pro mě prostě Zorka je takový ten příklad, že fakt i s tím duševním onemocněním se dá žít plnohodnotný život, i když mám nějaká omezení, s kterýma teda jako vím, prostě jsou tam, ale prostě opravdu dokážu žít plnohodnotně a prostě tak, no, že jako, že nás je víc, když to tak řeknu, jako lidi s duševním onemocněním. Trošku zase jakoby, já jsem třeba teďka byla v Lázních asi 2krát za sebou a je tam trošku takový to, jako, že mě, když je dobře, tak to přesně jako na mě není vidět, že bych měla nějaký problém. No, nemá invalidní důchod, a proč, jako když nic není, že oni mě, jo, nebo když někam jdu na nějakou akci, protože oni nevědí, že já tam jdu jenom, když mi je dobře, a když mi dobře není, tak nejdu vůbec nikam, jo. Takže jakoby ano, žít plnohodnotný život i z hlediska nebo z pohledu těch lidí, kteří nemají onemocnění. Ale je tam trošku takový to zase jako jaký má problém, když nemá žádný. Jo, to znám, protože já bydlím v Harmonii, což je sociální bydlení, který je prostě pro důchodce, nejenom starobní, ale i invalidní. A tak si vždycky říkám, když pak jako mě vidí, ona se usmívá. A někdo to bude v pohodě, jako jo, no. Protože s tím svým pejskem, sice už to je podivný, ale tak jako fajn, jo, ale jako no, tak nějak. Když jsem dělala poslední besedu tady na Zdrávce, tak já vždycky, když mám pro ty studenty, tak začínám otázkou, na co byste mě šacovali. Jakou diagnózu byste mi typovali? A vlastně po té besedě, když už jako přišla vlastně nějaká jako taková diskuze, tak ty holky z té Zdrávky mě říkají, no my si myslí, že si z nás děláš prdel. Že jako vůbec se nenapadlo, že bych mohla mít nějaký trouble. A o tom to je, jo. To je právě to jako podle mě to největší úskalí duševního onemocnění, protože není vidět. Když nebudu mít nohu, tak si toho všimne každý, že jo. Ale ve chvíli, kdy prostě to mám tady nějak trošku jako jinak, tak to na první pohled vidět není a mnohdy prostě jako, když třeba jsme i stabilizovaní, jsme víceméně v pohodě, tak tím spíš to vidět není. No a já navíc ještě trpím takzvaně usměvavou depresi. No, to tež. Jo, to je automaticky. Čím hůř mi je, tím víc se usmívám. Jo, že jako... Tak jo, tak pokud už nejsou žádné další dotazy, tak já vám, Zorko, moc krát děkuji, že jste dneska dorazila a moc vám děkuji za to, co jste nám tady všechno řekla o sobě a v podstatě i za ta poselství, protože si myslím, že věci, které jste tady říkala, tak byly hrozně důležitý a myslím si, že je velmi důležitý, aby je ty lidi slyšeli, aby si třeba i uvědomili ti takzvaně zdraví nebo za mě zatím nediagnostikovaný, že prostě se to může komukoliv přihodit a je důležitý přemýšlet o tom, jak člověk vnímá sám sebe, svůj čas a svůj život. Takže moc děkuju. Já taky děkuji. A vám moc děkuju, že jste dorazili, že jste poslouchali, že jste se doptávali. A doufám, že jste si něco odnesli a budu moc ráda, když dorazíte zase na příští besedu, která proběhne v září.